ještě doženeš. No. Doufám, že pomalu. A mě to neutíká. A je hrozný ten čas, víš. Kolik ti je? No padá letos. Padá, ty vadě. Tak to je krásný, ale... No to dárek 50 nám si dám. Ale tvaknu teda. Tvakne. Chceš tady zad? Blbost, ty. Asi ne. Tak, a dejchej. Dostávám pěkně. To vyběhneš, ty. Už máš dobré, jo? Jsem se nekontroloval. No, no, zašrubováno. Vezlo. Pes, pes. Pěkně. Pojď. Pojď, pědu. Pědu, pojď. Třeba vyhodit tu ruku. Dobře, pojď, dobrý. Dobře. Dobře. Pěkně. A klidu. A rychej. Dále aerobita. Vidni se. A. Super. Bomba. Pojď. Dobře. Dobře ty.